Ještě jednou dobrý den. Jsem velmi rád, že se společně můžeme sejít jako český a ukrajinský sbor právě na svátek Letnic, tedy den, kdy si připomínáme seslání Ducha Svatého, jak už tady zaznělo, vlastně narozeniny církve. Jsem rád, že jsme se sešli z více národů, možná i více než ze dvou, ale jistý si nejsem, protože v tom můžeme vidět určitou symboliku. Víme, že na tom shromáždění v Jeruzalémě se také sešli zástupci z víc míst, z více národů, lidé různých skupin a různých jazyků. My máme výhodu v tom, že si do jisté míry rozumíme. Jim však musel Duch Svatý pomoci, aby pochopili a porozuměli. Abych se ale v této první části chtěl vrátit o několik století zpět. K jednomu příběhu, který z pohledu lidstva tenkrát nebyl vůbec šťastný, nebyl k užitku a vlastně vůbec lidstvu neprospěl, spíše naopak. Ale právě díky tomu starému příběhu pak možná o to víc můžeme ocenit význam Letnic v širších souvislostech. Budu číst z Genesis 11. kapitoly od 1. do 9. verše. Celá země byla jednotná v řeči i v činech. Když táhli na východ, nalezli v zemi Šináru pláň a usadili se tam. Tu si řekli ve spolek, nuže nadělejme cihel a důkladně je vypalme. Cihly měly místo kamene a asfalt místo hlíny. Na to řekli, nuže vybudujme si město a věž, jejíž vrchol bude v nebi. Tak si učiníme jméno a nebudeme rozptýleni po celé zemi. I sestoupil Hospodin, aby zhlédl město i věž, které synové ličtí budovali. Hospodin totiž řekl, hle, jsou jeden lid a všichni mají jednu řeč. A toto je teprve začátek jejich díla. Pak nebudou chtít ustoupit od ničeho, co si usmyslí provést. Nuže, sestoupíme a zmateme jim tam řeč, aby si navzájem nerozuměli. I rozehnal je Hospodin po celé zemi, takže upustili od budování města. Proto se jeho jméno nazývá Bábel, to je zmatek, že tam Hospodin zmátl řeč veškeré země a lid rozehnal po celé zemi. Tedy příběh o stavbě babylonské věže. V tom příběhu vidíme výrazné dva důsledky toho, co se udávalo dříve. To první bylo stvoření světa jako takové. Dobré a dokonalé boží dílo. A i v této chvíli si je lidé nesou v podobě jednoho jazyka, v podobě společného díla, které konají. Celá země byla jednotná v řeči a v činech. Jaké by bylo krásné, kdyby to tak zůstalo. Kdyby si všichni rozuměli, kdyby neexistovalo nic jako cizí jazyk. Ve škole by bylo o 1-2 předměty méně učení, méně stresu, méně zkoušek, méně nervů, méně špatných známek. Žádná slovíčka v cizí řeči, žádná nepravidelná slovesa, žádné pády. Tak asi studenti, žáci by to určitě přivítali. Na druhou stranu, ti, co se živí překládáním, by byli bez práce. Tenkrát ještě byli lidé jednotní. Muselo to být krásné, protože jakýkoliv jiný jazyk vlastně sám o sobě přináší určitou bariéru mezi lidmi. Je složité si porozumět, je složité pochopit. A tak si možná spíš někdy držíme odstup, než abychom měli sílu ty bariéry překonávat. A nejenom, že si oni rozuměli slovy, ale oni se snadno pustili do společného díla. Muselo jim to jít dobře od ruky, skoro samo, bez větší námahy. Byla shoda, byla mezi nimi harmonie. Tenkrát ještě byli jednotní. A díky tomu se snadno domluvili na tom, co udělají. A kdyby se domluvali na dobrých věcech, tak by to samozřejmě bylo v pořádku. A Pánu Bohu by se to také líbilo. Ale četli jsme o jejich novém nápadu. Chtějí stavět věž. Chtějí mít památku, chtějí si udělat jméno. Jestli můžu poprosit ten obrázek.
Taková věž, jakou stavěli v Babyloně, pravděpodobně nebyla zdaleka jediná. Archeologické nálezy ukazují, že bylo více starověkých měst, které nějakou takovou věž měly. Širokou základnu a pak pyramidovitý tvar, údajně až do výšky 90 metrů. Pro zajímavost hledal jsem, která pražská věž má kolem 90 metrů a umělá inteligence mi našla, že to není žádná jiná věž, než třeba jižní věž katedrály na Pražském hradě. Tak si zkuste vedle té věže představit něco takového, jak to asi bylo ohromné. Jenže ten jejich plán je vlastně druhým důsledkem událostí, které se odehrály někdy předtím. Tou druhou událostí byl pád Adama a Evy. To, že pustili hřích do svého života mezi sebe, že pustili hřích mezi lidi obecně. Pýcha a vzpoura vůči Pánu Bohu. Neochota podřizovat se božím plánům a tendence dělat si věci po svém. Chtějí stavět věž pro sebe, pro svoji slávu, pro své lidské jméno. Chtějí druhým ukázat, jak jsou schopní. A současně s tím se tam šíří i pocit, my už nepotřebujeme Pána Boha. Jenže z jeho vlivu se nelze vymanit. Z jeho pohledu není možné utéct a skrýt se. A tak logicky přichází trest. Zmatení jazyků. Bůh zasáhl a lidé si přestali rozumět. A když si přestali rozumět, tak najednou nebyl nikdo, kdo by tu stavbu řídil dál. Nebyl nikdo, kdo by plánoval výrobu cihel, nebyl nikdo, kdo by dohlížel na správné rozměry. Stavba zůstala opuštěna. Tak trochu jako pomník. Ale ne pomník lidského umu a schopností, ale pomník nebo připomínka toho, že lidské dílo bez božího požehnání nemá mnoho šancí na úspěch. Na kolik takových pomníků kolem sebe narážíme? Já jsem vyrůstal v Hradci Králové, jezdil jsem často kolem kostry stavby, co měla být sportovní hala Slávie. Desítky let se nic nedělo. Někteří jezdíte do Bystrého v Orlických horách, tak víte, tam kousek za Bystrým měl být hotel už před 40 lety a je tam jenom konstrukce asi dodnes. Tady v Praze mě napadá na Palmovce ta budova k ničemu a o ničem a pro nic. Pomníky lidské snahy, kterým vždy něco chybělo. Nejen bez božího požehnání, ale i bez božího svolení nebo souhlasu nelze podniknout nic smysluplného. V případě té babylonské věže oni vlastně nezískali od Pána Boha stavební povolení. A tak nebeský stavební úřad vydává svým způsobem pokyn k zastavení celé stavby. Lidé se rozcházejí po různých jazykových skupinkách a důsledky toho vlastně si neseme dodnes. Abychom si rozuměli, musíme se učit slovíčka, gramatiku, nepravidelná slovesa. Musíme se učit poslouchat a naslouchat. A ještě možná jedna zajímavost v tom textu je, četli jsme tam, že jedním z motivů, proč začali stavět, bylo, abychom nebyli rozptýleni po zemi. Tedy, aby ta věž byla něco, co je spojuje. A stalo se přesně naopak. Stavba věže mezi ně postavila jazykové bariéry a tak se rozešli, rozptýlili. Bůh je z toho místa rozehnal. Už nebyli jednotní v řeči, už nebyli jednotní v díle. Ale pak přišel střih, změna a něco, co to všechno obrátilo na ruby. O tom se dozvíme od pastora Vasila Tofta, ale ještě po další písně ukrajinského sboru, který teď prosím.